celý rok 2013 bude Hradec Králové oslavovat ženy. Ženou vpravdě výjimečnou, která se těšila a těší výsadní pozici v dějinách města, je královna Eliška Rejčka. Hradec Králové byl jejím věnem a také místem, kde trávila léta po smrti svého druhého manžela Rudolfa Habsburského. Její zásluhou dnes obdivujeme majestátní katedrálu svatého ducha, nejvýznamnější sakrální stavbu ve městě. V královské předsíni katedrály je ostatně Eliška Rejčka stále přítomna. Vzpomínkou na královnu je i samotné jméno města. Přídomek Králové získalo město Hradec právě ve vazbě na Elišku Rejčku. Ale nebyly jen královny. Vzpomeňme i slavnou hradeckou kuchařku Anuši Kejřovou, která byla ve své době slavnější než Magdalena Dobromila Retigová. Její úsporná kuchařka si zahrála i ve známém filmu Dům na předměstí. Kromě dam, které formovaly historii města, utváří 10 000 žen hradeckou přítomnost. Kdo by neznal herečky hradeckého Klicperova divadla, které opěvují divadelní kritici i publikum. Hradecké basketbalistky zase přiživují hrdost sportovně naladěných hradečáků. Ženy totiž v Hradci Králové potkáváme na každém kroku a budeme je potkávat i po celý Královéhradecký rok ženy 2013. Celý rok si budeme také připomínat stoleté výročí budovy Muzea východních Čech cyklem akcí s názvem Muzeum stoleté. Muzeum si výročí připomíná mimo jiné i spotem s Davidem Vávrou v roli Jana Kotěry.